přiletěli jsme sem vlastně včera a dneska jsme měli předzápasový trénink a myslím si, že jsme moc připravení a že to zvládneme. Je to tu krásný, trošku mě překvapila tráva, ale zvládneme to. Tak doufám, že dostanu nějakou šanci se ukázat i na hřišti a doufám, že vyhrajeme a ukončíme tenhle ten rok vítězně. Není to nějaký lehký soupeř, ale připravovali jsme se na něj jako na každého soupeře, takže doufám, že to zvládneme. Jsme si říkali, jaký mají slabiny, což je, že se pomalu přesouvají, takže bychom chtěli zrychlit hru vzadu a rychle přesouvat do stran, aby jsme vlastně měli šance ze stran a centrovali a dávali góly. Podle mě vždycky jsme měli jako velký cíl dát první gól co nejrychlejš, takže myslím si, že i teď do tohohle zápasu bude.